Čau lidi, zdraví a zase Musík.cz a vítejte u dalšího dílu našeho vlastně serveru, druhý díl a tak, slyším zase, no, tak, na našem serveru, takže zatím teďka tady hrajeme tak bezproblémově, tady máme pár adminů hlavních, a prostě všech. Tady vlastně, já už jsem tady ukazoval vlastně, tak budeme na spawn. Spawn. Tak, teď jsme na spawnu, takže tady vidíme vlastně harpy. Tak, tady jsou vlastně ty harpy a to harpy IP. Kraviny, jo, klasika. Počkejte chvilku. Jo, dobře, to jsem si tak jenom díval. To je takový nesmysl, to. Tak to nebudeme řešit, no. A tohle to je konec. No konec, to se není. Samozřejmě, že ne. Budeme tady se tak, počkej, se podíváme, tady to úplně fakt jako neuvěřitelné, musím se fakt přiznat, protože to je opravdu jako jeden fakt kreativní server, prostě, že tady to postavit prostě a tohle to celý a prostě zase ještě tohle, tato dráha samotná, tyjo, tam musí prostě strašně a ta dráha prostě, to fakt není jako možný, protože prostě já bych tohle fakt jako v životě neposlal, protože musím fakt akorát klobouk dolů před těma klukama, nebo klukama, no, prostě se to tak dá nějak říct, prostě to jsou úplně borci, protože tohle je úplně neuvěřitelné, prostě masakr, úplně super. Ale to ještě jezdit a mám to ještě jako jídlo, prostě to, no, to nebude řešit, tak, no, co budeme dělat, no, tak já to teď ukončím, tak čau.